Sport je mnohdy spojen se sázkami a fotbal v tomto není výjimkou. Malá liga a vesnický fotbal je navíc prostorem, kde vznikají ty nejkurioznější ze sázek a fotbalového lobby. Prostě hrdost vesnických fanoušků je mnohem větší než těch z velkých měst, kde je to navíc celé více anonymní. Michal Hnát a Robert Kraus pocházejí ze Svojšína, malé obce na západě Čech, ve které je fotbal pro muže jediným místem pro relax. Oba muži fotbal milují natolik, že se spolu rozhodli vsadit o 100 000 korun, že jejich tým nepostoupí do vyšší soutěže. Michal Hnát vsadil na to, že postoupí, a Robert Kraus naopak, že nepostoupí. Michal Hnát sázku vyhrál a teď chce peníze, na kterých se domluvili, ale Robert Kraus tvrdí, že si myslel, že je to celé jen recese. Na druhou stranu není divu, Michal Hnát v tom umí chodit a je na vesnici znám jako podvodníček, který dokáže mávnutím ruky vymámit z nic netušící oběti klidně celý měsíční plat. Jak mezi těmito muži rozhodne soudce Alexandr? Dobrý den, posaďte se. Zahajuji jednání v právní věci navrhovatele Michala Hnáta proti Robertu Krausovi o žádosti o zaplacení výhry smluvně uzavřené mezi oběma stranami dle paragrafu 587, paragrafu 586 a následujících zákona číslo 89/2012 občanského zákoníku. Pane navrhovateli, postavte se. Trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo jej chcete nějak pozměnit či doplnit? Ano, trvám. Dobře, posaďte se. Michal Hnát je v obci vyhlášeným automechanikem a zakázky k němu přicházejí až z Plzně. Právě proto se mu velmi dobře daří a žije si na své poměry na vysoké noze. V obci je považován za toho lepšího člověka. Na místní fotbalový klub nedá dopustit, dokonce je i jeho sponzorem. Má 8letého syna Míšu a manželku Patricii. Žijí v rodinném domku a podle slov navrhovatele pro ně výhra 100 000 korun není důležitá. Peníze mají, ale jde jim o princip. To není možný. Ten Hnát, to je šmejd všech šmejdů. Blbý keci v hospodě, on z toho udělá frašku. 100 000 korun. To není možný. Pane odpůrce, postavte se. Vy souhlasíte s podaným návrhem? Ne, nesouhlasím. Byly to jen takový keci, heci v hospodě. Dobře, děkuji, posaďte se. Robert Kraus je oproti navrhovateli obyčejnější. Pracuje jako zedník a nemá tolik zakázek, aby si mohl vyskakovat. Navíc tři děti, které musí živit. Tři kluky od 7 do 10 let. Se ženou se neustále hádá a tak rád chodí na pivo do Svojšínské Sokolovny. Dělá si tam takové happeningy, jak on sám říká. 100 000 prý pohromadě zatím snad ani nikdy neviděl. A kdyby ano, určitě by je nešel předat panu Hnátovi. Když na to nemám, tak se nesázím. Pořád vyskakoval, že ví všechno, že tým nepostoupí. Tak to prosím ano. Pokud ty peníze nezaplatí, není u mě chlap. Paní právní zástupkyně navrhovatele, předneste prosím váš návrh. Vážený soude, můj mandant se společně s panem odpůrcem zhruba před půl rokem vsadili, že tým Svojšínského Sokola fotbalového týmu nepostoupí do vyšší soutěže. Zatímco můj mandant si stál za tím, že postoupí, tak strana odpůrce stála za názorem, že nepostoupí. Oba muži se vsadili řádně a před svědky spolu dokonce sepsali smlouvu o tuto sázku. Předmětem sázky bylo 100 000 korun pro toho, kdo bude mít pravdu. Protože zvítězil můj mandant, má na výhru právo. Pan odpůrce ji ale nechce již celé 3 měsíce zaplatit. Proto se můj mandant rozhodl celou záležitost řešit soudně. Žádáme soud o příkaz k tomu, aby odpůrce výhru mému mandantovi zaplatil. Děkuji. Pane navrhovateli, postavte se. Jak dlouho se s panem odpůrcem znáte? Hodně dlouho. Vidíme ve Svojšíně od malička, je to vesnice, takže tak se každý vidí do talíře. Dobře. Takže dá se říci, že jste s panem odpůrcem přátelé. Tak to zase ne teda. Jako sousedi z jedné vesnice možná jo, ale kamarádi a přátelé
Neexistuje. Když si potřeboval odložit koupelnu, to bylo samý. Pojď na mou hruď, dlouho na ní buď. Pojď, kamaráde, pojď mi to udělat. To nepamatuješ, jo? Ty vole, to se tak říká. Nebudu za zedníkam, ale řeknu mu, pojďte hajzlo mi přelepit kachličky. Pane navrhovateli, ta vulgární slova laskavě vypusťte ze slovníku tady v této souvislosti. A co jsem jako řekl? Já nebudu opakovat ta slova. Uvědomte si to sám. Jste v soudní síni, nejste v hospodě. Děkuji vám. Tak, pane navrhovateli, povězte nám něco o tom vašem fotbalovém týmu, vaší obce. Ten hraje nějakou vyšší soutěž, nebo jak to tam máte vlastně? Vyšší? To není vyšší liga. Říkáme jim žabáci. Nic nekopou, jsou to lemplové, ale jsou prostě naši a máme je rádi. A jsme rádi, že je tam máme, protože jinak by nás ve vesnici chcípnul pes. To je pravda. Takže neexistoval žádný předpoklad, že by tým vaší obce mohl v soutěži někam postoupit? Tomu věřil tamhle ten, ale já věřím v to lepší. Mají to v sobě prostě. Vždyť na kde můžeme nemaj. Být za pár let, můžeme příště kopat proti stříbru. Nevěříš? Chceš se vsadit? Ne. Tady se určitě sázet nebudete, pane navrhovateli. Navíc vaše poslední sázka skončila u soudu, takže bych vám to nedoporučoval ani jinde. Ano? Ano? Ano. Dobrá. Nicméně, pane navrhovateli, jak vlastně k té sázce došlo? No, byli jsme v hospodě, bavili jsme se o fotbale, ovšem prostě keci v hospodě a přišla na to řeš. To říkám, že to je jeho návrh. To není můj návrh. Když jsi to teďko řekl, to povídáš. Přišla na to řeč u piva. Přišla na to řeč. Dobrá, pánové, takže z té vaší rozmluvy, jak si se snažím pochopit, že vznikla jakási smlouva o té sázce. Ano. Je to tak? Sepsala se smlouva, byly u toho svědci, takže smlouva je platná. O tom rozhodne soud. Šmejde jeden. Pane navrhovateli, vy jste nijak nenutil pana odpůrce k tomu, aby s vámi tu sázku uzavřel? Ne, já jsem ho k ničemu nutit nemusel. Dali jste do mě vodku a furt jste tam běhal jak cvičený v opice. Podepiš to, podepiš, dělej, buď chlap, ne? A kdo tam běhal? Ty a ty tví poskoci. Jo, no jak jistě. Hrál ostatní štengrovali, tě hecovali. No, podepsal jsi to sám, a to snad není dobrovolně nátlak. A tím je to platný. To není nátlak tohleto? To není nátlak. Ha? Moment, pane navrhovateli, proč jste uzavřeli tu sázku zrovna o částku 100 000 korun? To už ani teďka nevím, ale prostě řekla se částka a tím to bylo dané. To víš, jo, já jsem tak blbej. 100 000 jsem neviděl v životě pohromadě ani na účtě. Budu se sázet o 100 000, ne? Já se s tebou sázet nemusel, ty jsi za mnou přišel. Aha. Máš víc vydělávat, já vydělávám víc a můžu si víc věcí dovolit. Tím, že nevyděláváš, tak se nemůžeš divit. Já si vydělávám, na to svý si vydělám. No, ale pak se sázet. No. Dobrá, děkuji vám, pane navrhovateli, to soudu prozatím stačí, můžete se posadit. Pane právní zástupce, odpůrce předneste, prosím, váš návrh. Děkuji. Vážený soude, můj mandant přiznává, že s panem navrhovatelem uzavřel sázku, která tu byla zmíněna. Pravdou ovšem je, že byl do podpisu smlouvy o sázce dotlačen okolnostmi. Byl opilý a pan navrhovatel na něj společně s přáteli činil nátlak, aby smlouvu podepsal. Z tohoto důvodu žádáme, aby návrh byl zamítnut jako nedůvodný. Děkuji. Pane odpůrce, postavte se. Jak vy z vašeho pohledu vycházíte s panem navrhovatelem? Vycházíme. Jak říkal tady ten šmejd. Mírněte se. Promiňte. Bydlíme ve stejné vesnici v podstatě od malička. Chodíme do jedné hospody. Je to takovej místní šéfík a lichvář. Já a lichvář? Myslíš, že akorát blbec a tím to hasne. Uklidněte se, pane navrhovateli. Prosím. A
Všude ho znají, všude má páky. Dobrá, pane odpůrce, vy tady v návrhu uvádíte, že vás navrhovatel do podpisu smlouvy nutil. Můžete prosím soudu sdělit, jak to vlastně všechno probíhalo? No, seděli jsme po zápase v hospodě, popíjeli jsme, jak vždycky to tak bývá na té vesnici, a tady pan navrhovatel přišel s tím, že se vsadíme. Mě se do toho moc nechtělo a v podstatě mě tam vožrali jak kance a poskakovali tam a podepiš to a nebuď sráb. Jo, v podstatě na mě vyvíjeli nátlak. Já nikomu nutě nemusím, ty jsi šašek. Co tady předvádíš? Já byl tak naplech, že by ti vlastní dceru dal za ženu. Co? Tak to vůbec nehrozí, protože za prvý žádnou nemáš a za prvý jsi blbec a debil a máš jenom kluky. Uklidněte se, pane navrhovateli. Opravdu? Já mám aspoň na... kluky, co máš ty? Prachy? Já mám si prachy, nekoupíš. Ne. Dobře, moment. Pánové, takže vy tvrdíte, pane odpůrce, že jste byl k podpisu smlouvy donucen. Je to tak? Ano, to, je to tak. Dobrá. Proč jste se domníval, že váš fotbalový tým nepostoupí, pane odpůrce? Já nevím, jestli jste někdy viděl vesnický fotbal. To jsou chlapi většinou už 35, 40 a to je chodí do hospody. Tenhle klub nemohl nikdy postoupit. Jak vidíš, postoupili. Někdo má štěstí a někdo ne a ho čumí. No, takže to by soudu prozatím stačilo. Pane odpůrce, můžete se posadit. Děkuji. Paní právní zástupkyně navrhovatele, máte vy nějaké otázky na pana odpůrce? Ano, mám. Dobrá, takže se zase postavte. Pane odpůrce, vy se nám tady snažíte namluvit, že jste byl do té sázky nějakým způsobem vtažen, donucen, nebo jaké přesné výrazy jste to použil. Nicméně pravdou je, že v tu noc, když jste uzavřel sázku tady s mým mandantem, vás do toho nikdo nenutil. Vy jste ji uzavřel zcela dobrovolně a svobodně. Je to tak? Ne, není to tak. Není? Byl jsem k ní opravdu dotlačen. Mm-hmm. Už jsem tady říkal, lili do mě alkohol, hecovali mě, vykřikovali. Lili do vás alkohol, to znamená, že tam byli svědci. A my od těch svědků, představte si, máme svědecké výpovědi. Konkrétně o nich budu hovořit až později. Můžete nám tedy vy říct, kdo s tou sázkou přišel? Tady ten lichvářík vesnický. Komu říkáš lichvář, ty hajzle? Postavte se. Pane navrhovateli, já jsem vás několikrát varoval, uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 2500 korun. A jo, vyprovokoval mě. Postavte se. Prosím, pokračujte. Pane odpůrce, pravdou je, že můj mandant za vámi s tou sázkou nepřišel, přišel jste za ním vy. Co nám tedy k tomu můžete říct? Není to pravda. Není to pravda. Dobře, tak já bych to řekla asi takhle. Vy jste za ním nepřišel, sázka o 100 000 je, smlouva na to je také. To znamená, že vy jste se vlastně nebránil tomu vsadit se o 100 000 korun. Zřejmě to bylo pod vidinou toho, že byste rychle vydělal a snadno vydělal peníze, které by se vám evidentně hodily. A nyní přejdu k těm svědeckým výpovědím. Řada svědků nám nezávisle na sobě a téměř jednohlasně potvrdilo, že tu noc, když jste vycházel z toalety, jste mého mandanta provokoval se sázkou o 100 000 korun. Je to tak? To jste asi všichni museli strčit nějaký peníze možná. Nebo já nevím, co jim slíbil, že jim opraví zadarmo auto. Já nikoho k ničemu nutě nemusím. Kdyby si vydělával víc, tak to nemáš zapotřebí se sázet. Pane odpůrce, máte na svá tvrzení nějaký důkaz? Nemáte. My máme svědecké výpovědi, které jsou podle mě dostatečným důkazem. No nic, přejdu dál. Vy jste tu svoji sázku, kterou jste vy navrhl tady mému mandantovi, nemyslel vážně, proto jste na ně podepsal smlouvu? Já si myslím, že když člověk myslí něco vážně, tak se to rád sepíše. Vy jste dokonce mému mandantovi nevěřil, že kdybyste sázku vyhrál, že by vám to zaplatil. Je to tak? Tak tomu nevěřím do dneška, ale v podstatě, jak říkám, já osobně, kdybych to, chvála Bohu, vyhrál, což se bohužel nestalo, mám od smůlu, tak já bych ty prachy po něm nikdy nechtěl, protože nejsem na tom sice dobře, oba dva jsme na tom tak nějak. Takže vy to celé popíráte, je to tak? Já bych tu výhru po něm nechtěl. Co lžeš? Takže 15 lidí si to vymyslelo, 15 lidí lže, jenom vy jediný máte pravdu, ale nemáte na to ani jeden jediný důkaz. Je to tak? Bohužel.
Pane odpůrce, vy tady si nehodláte přiznat k tomu, že tady u tohoto soudu dnes stojíme na váš vlastní popud, který jste se rozhodl nedodržet? Návrh podával pan odpůrce. Nikoliv já. Pane odpůrce, víte, co vám hrozí za křivou výpověď? Ne. Zřejmě vás můj kolega advokát na to neupozornil. Za křivou výpověď vám dle paragrafu 346 trestního zákoníku hrozí odnětí svobody ve výši 6 měsíců až 3 let. Takže trváte dále na své výpovědi? No, popravdě řečeno, je možný, že jsme se na tom nějak domlouvali nebo něco takového. No vidíte, že to šlo, pane odpůrce. A ani to nebolelo, že jo? Domlouvalo. Chtěl, abych sepsal smlouvu. Napsal jsem to na černý a bílým, aby to bylo nechal podepsat svědky a tím je to platný. Podmínky jsme spolu dodělávali my dva. Tak se chytřejší, že jo? Jen zřídka, kdy se, pane odpůrce, stává, aby se 15 svědků mýlilo. Vážený soude, je naprosto evidentní, že dnes u tohoto soudu stojíme právě na popud tady pana odpůrce, který celou sázku zinscenoval a poté taky požadoval sepsání této sázky. Je jasné, že kdyby tomu bylo naopak, stojíme u tohoto soudu také, ale na místě mého mandanta by seděl tady pan odpůrce a všemi možnými prostředky by se dožadoval částky 100 000 korun. Děkuji a nemám více otázek. Dobrá. Pane právní zástupce, odpůrce, máte nějaké otázky na svého mandanta? Ano, jistě, děkuji. Pane odpůrce, dozvěděli jsme se, jak to bylo s onou smlouvou, to je samozřejmě důležité, ale mnohem důležitější je, jak ta celá sázka proběhla, respektive zda proběhla podle regulí oné smlouvy. Můžete mi prosím říci, kdy naposledy se fotbalový tým vaší obce dostal do vyšší soutěže? Si děláte srandu, ty tam v životě nebyli. Dobře, čili nikdy. Nikdy. Ano. Tam ten na ty keci chodíš, tam bych se došel taky nakoupit. To je velice zvláštní, že tento historický posun se udál zrovna v době, kdy jste se vsadil o 100 000 korun, že? Ano, je to velmi zvláštní. Prostě štěstí. No, tady zde přítomný pan navrhovatel je také sponzorem celého toho fotbalového týmu. Je to tak? Ano, je. Má na to prachy, tak... Kdyby si vydělával víc a měl víc peněz, může taky někoho sponzorovat. No, pane odpůrce, pan navrhovatel má tedy pravděpodobně kontakty mezi ostatními dalšími kluby a mám tím na mysli vedení, rozhodčí a podobně. Je to ano, tak? Je to tak, má páky na celém kraji, takže všichni ho všude znají. Nakonec, koho si lidi pamatujou? Svýho doktora, protože jim opravuje zdraví, a svýho automechanika, protože jim opravuje auta, že jo? Si děláš a s nějakýma pijáty, vole? Uklidněte se, ještě jednou. Dobře, dobře, děkuji. Ptám se tedy, je podle vás možné, že měl pan navrhovatel přímý vliv na to, aby postoupil váš tým do vyšší soutěže? Ano, domnívám se to. Jak říkám, není to plný problém. Dobře, takže podle vás je zcela možné, že celá ta sázka byla de facto zmanipulovaná a pan navrhovatel vás do ní v podstatě navezl s tím, že věděl, že nemůže vlastně vůbec prohrát. Ano, to byly rychlý prachy. Já nemusím nikoho nutit ničemu. Pane kolego, to je obvinění mého klienta zcela bez důkazů. Vy jste vymysleli nějakou konstrukci, kolem které otáčíte celou svoji obhajobu a nemáte na to ani jeden důkaz. Dobrá, námitce se vyhovuje, pohybujte se v rovině. Dobře, dobře, budu se ptát konkrétněji. Já si každopádně myslím, vážený soude, že pan navrhovatel měl celou záležitost velice dobře, pečlivě připravenou a dopředu věděl, že mého mandanta k sázce donutí a navlékne to tak, aby získal o něch 100 000 korun. Prostě jednoduché peníze. Já tedy momentálně nemám další otázky na svého mandanta, ale v souvislosti s těmito úplatky bych se rád zeptal přímo pana navrhovatele, dovolíte-li. Dobrá, posaďte se, prosím. Postavte se, pane navrhovateli. Pane navrhovateli, zajímá mě samozřejmě váš pohled na celou věc. My jsme se o vás dozvěděli, že jste ve své obci známý tím, že si velice tvrdě jdete za svými cíly a obvykle to je prostřednictvím nemalých finančních prostředků. Můžete soudu nějak vyvrátit, že jste onen vítězný zápas měl podplacený? Nikoho nemusím podplácet, protože to záleží na hráčích. Na hráčích. No, dobře, na hráčích říkáte. Na hráčích, kteří za celou dobu
neprošli do vyšší soutěže. Jistě, to mluví za vše. No, já mám pocit, že vám nemusím vysvětlovat, že nebudeme předstírat, že nevíme, že úplatky se objevují i v těch nižších úplatky soutěžích. Úplatky jsou ve vyšší lize, ale ne u nás u Křováku. No, tak k tomu dojdeme. Rád bych se vás zeptal na něco jiného. Můžete nám říci, když jste potřeboval stavební povolení na váš pozemek, jakým způsobem jste ho získal? Šel jsem na úřad. A? No tak na úřad jste šel, to by byla normální cesta, tam ale... Tam chodí každý. Jistě. Ale vy jste zapomněl říci, že krom toho, že jste šel na ten úřad, tak mimo standardní postup jste panu Otakaru Peroutkovi dal 15 000 korun za to, že toto povolení no jo, bez problému se tak divili. Vyřídí. Čili dal jste mu úplatek. Jenom bych rád připomněl, že výpověď pana Otakara Peroutky je samozřejmě součástí spisu. Teď to říkám, je to úplatka za mafián. Víte, jak to chodí v dnešní době? Pokud nemáte peníze, tak čekáte. Pokud peníze máte, můžete se dostat dopředu. A ty jsi něco jiný, než normální člověk, nebo co? Zápase. Jistě, jistě, já jsem pochopil, že váš život se řídí především penězi. K tomu se dostaneme. Říká vám něco jméno Filip Kopeček? No, říká. To je ten, co nám pískal zápas. To je zajímavé. Ano, to je ten, co vám pískal zápas, jak říkáte. Tento rozhodčí, pan Filip Kopeček, se dostal do nižší ligy z prestižní první soutěže. A hádejte proč. No, tak to by mě zajímalo. Že to by vás zajímalo, já vám to řeknu. Ne? Tento člověk bral úplatky. Je pravda, že je to váš velký kamarád? No je. A co to dokazuje? Tak já myslím, že je to naprosto evidentní. Když si to dáme dohromady, je to zcela jasné, co to dokazuje. To jsou chabé konstrukce, kterými mému mandantovi nemůžete vůbec nic dokázat. Dobrá námitce se vyhovuje, říjte si pouze důkazy. Dobře, dobře, vážený soude, ale jsem přesvědčen, že v průběhu jednání ještě panu navrhovateli dokážeme, že nám tak úplně neříká pravdu. Děkuji, nyní nemám další otázky. Dobrá. Paní právní zástupkyně navrhovatele, máte vy nějaké otázky na svého mandanta? Ano, mám. Pane navrhovateli, vraťme se k meritu věci a vlastně k tomu, proč tady dnes stojíme. Když jste tady s panem odpůrcem uzavřeli onu sázku, upozornil jste ho na to, co se stane, když tu smlouvu podepíšete, že se stane závazná? Upozornil jsem ho i několikrát, ať si to dobře rozmyslí, že pokud to bude podepsaný svědkama a podepíše to dobrovolně, je smlouva platná. Když jsem to říkal, že jsem byl na šrot. Dobře, jsi se hožral sám, nemáš klastat. A kdo tak běhal k baru a nosil mi panáky? Já jsem si snad nosil panáky. A já jsem pospodská. Proč mi to tam furt nosili? Pane navrhovateli, co jste udělal, když jste panu odpůrci smlouvu ukázal? Ukázal jsem mu ji, měl jsem ji v ruce, několikrát jsem mu řekl, že tu smlouvu můžu kdykoliv roztrhat. Mm-hmm. Že jsem můžu sadit o symbolickou jednu korunu, ale vyrval mi smlouvu z ruky, sednul ke stolu a hned to začal podepisovat. Vážený soude, pořád se točíme okolo toho, že to byl tady pan odpůrce, kdo celou sázku vyprovokoval a navrhl sepsání tady této smlouvy na papír. Je tedy velmi zarážející, že tak najednou chce z celé záležitosti vycouvat, ale naštěstí písemné dohody jsou tu od toho, aby se dodržovaly, což doufáme uzná i tento soud. Děkuji, já nemám více otázek. Dobrá, děkuji, posaďte se. Soud bude pokračovat výslechem svědků. Soud pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědka Cyrila Koloucha. Dobrý den. Pane svědku, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Dobrý den, tak já jsem trenér našeho týmu, vlastně fotbalistů. A oba dva chlapy de facto znám, protože k nám chodí na fotbal, jako všichni z naší obce. Takže tam odtaď. A vy jste byl svědkem toho, když oba muži uzavírali onu sázku? No, samozřejmě, že jsem byl svědkem. Událo se to vlastně v hospodě. A no, kde jinde, tak bylo to vlastně potvrzeno černé na bílým. Vlastně mým vlastnoručním podpisem jako svědek. No dobře, a jak celá ta dohoda probíhala? Dohoda probíhala tímhletím stylem, že vlastně oba dva měli nějaký určitý názor, za kterým si de facto stáli. No a aby to potvrdili
přímo na ten papír, tak se vsadili rovnou i o tu částku, o 100 tisíc a podepsali dohodu. A můžeš mi říct, že já bych byl tak blbej, kdybych asi vzal 100 tisíc? Prosím tě, já bych tebou tak radši mlčí, protože jsi takový paskvil. Místo toho, abys mu to zaplatil, Uklidněte a byl klid. Podívej se na sebe, trenér. Pro tu naši obec udělal víc jak ty. Ty akorát děláš jenom samou ostudu. Chrastáš, prohráváš na peníze, všechno prodáváš. Do toho? A co mi do toho? Protože nevyděláváš. Podívej se, jak žiješ ty. Uklidněte se, pane svědku, já vás varuji. Chovejte se slušně v soudní síni, ano? A odpovídejte mně, nikoli panu odpůrci. Tak. Vy jste tedy nebyl svědkem toho, že by někdo někoho k podpisu nutil? No to... V žádným případě, kdo to vůbec řekl, jako... Zase ty, viď? To je ti tak podobný. Já si bude házet tady nějaký bludy. Uklidněte se, tady opravdu nejste. Odpovídejte mně, pane svědku. Tady nejste v hospodě. Upozorňuji vás na to. Dobře. Já doufám, že jste byl spraven o tom, jak se máte u výslechu chovat. Já se omlouvám, ale když ho člověk vidí, tak se nechce zvracet. Tak se jdi vyzvracet radši. No to děláš spíš ty. Vy se uklidněte také, pane odpůrce. Takže, naposled. Podle vás nikdo nikoho k podpisu nenutil? Nenutil. Dobrovolně podepsal dohodu mezi mým kamarádem. Dobře. Děkuji vám, pane svědku, byl jste povolán na žádost pana navrhovatele, paní právní zástupkyně navrhovatele. Můžete prosím klást svědkovi otázky. Děkuji. Pane svědku, jak byste popsal tady pana odpůrce, výjima to, co už jste řekl tady panu soudci? Já bych ho popsal, kdybych to měl udělat stručně, ale stručně to teda neudělám, až to všichni tady slyší, jaký on je. Jen to specifikujte více. No. Karbaník, hraje automaty, chlastá, dluhy má. No a co? Má se mi exekuce. A kdo je dneska asi nemá? 10 tisíc dluží na E3, protože nemáš co to zaplatit. Tam kam dáváš ty prachy, co by děláš? To totální paskvil. Co vám je do toho, Kamecku? Kdyby si nechlastal, tak nemáš žádný dluhy, žádný exekuce. Pane svědku. Pane svědku. Odpovídejte paní právní zástupkyně, nebo vás nechám vyvést. Pane svědku, jak byste popsal rodinu pana odpůrce? To je to samé. Přijde domů, dostane na držku. Cokoliv řekne, všechno udělá, je to takový podpantoflák. Já se tím ani nedivím, že vůbec se k němu tak nechová. Že to vostuda normálně obce. Ona musí být přistát, když nevyděláváš peníze. Jo. Na to, na co potřebu, vykašpaři vydělám. Tak co je vám do to toho? Vyděláš, když to vyděláš? Nesrce do mého podnikání. Ani to už nic říkáš podnikání tomuhle, jo? Moment, postavte se, pane odpůrce, postavte se, pane navrhovateli. Oběma vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Tady tohle to snad... Uklidněte se a sedněte si. Vyprovokoval mě. Si vezmeš další půjčku, viď? Pane svědku. Z vaší výpovědi vyplývá, že si myslíte, že tady pan odpůrce sázku uzavřel a podepsal proto, že si myslel, že dojde k rychlým penězům a vyřešilo by to jeho problémy. Je to tak? Samozřejmě. Mm-hmm. Já si můžu tomu ještě říct samozřejmě, že by ho to, že by mu to jako vyřešilo spoustu problémů. Mm-hmm. Zaplatil by vlastně ten dluh, co má na té elektrice 10 tisíc, plus ty dvě exekuce, co má, že má, mám tušení, jsme a to posledně. V podstatě jsme vlastně vyprávěli, že tam máš nějaký drobnůstky, takže těch 100 tisíc, co by vyhrál, by byl absolutně vysmátej, neměl by žádný dluh. Tak proto vám říkám, že šel do toho na 100% a žádný, že se byl užralý. Proto se žádný, sadě, a nikdo tě nenutil. Nikdo tě nenutil. Ne, jste tam běhali, nebuď blbej, vole, běž do toho. A ty jsi nesvéprávnej, když něco podepisuješ, máš to v občance, že nesmíš nic bude podepisovat. Nemáš, takže jsi normální. Jsem užralý, takže jsi normální. Uklidněte se, pane svědku, odpovídejte paní právní zástupkyni. Naposledy vás upozorním. Já nemám na svědka další otázky, protože vážený soude, je naprosto evidentní, že motivace pana odpůrce je jasná. Vsadil na jedinou možnost, jak rychle získat peníze, které by mu pomohly k vyřešení jeho problémů, které samozřejmě vedou i k problému manželství a i s jeho psychikou. Proto i dále se držíme své verze,
že kdyby tomu bylo naopak, na místě mého mandanta by seděl právě tady pan odpůrce. Děkuji. Pane právní zástupce odpůrce, máte nějaké otázky na svědka? Ano, jistě, děkuji. Tak prosím. Jen si neodpustím poznámku na adresu své kolegyně, že měla starost o to, jestli jsem poučil svého mandanta o tom, že musí vypovídat podle přísahy, ale svého svědka nepoučila o tom, jak má se chovat před soudem. No. Já se vůbec nevím, že má vůbec drzost i k tomu soudu, když nezaplatil své závazky. Když dovolíte, rád bych se vás tedy nemusel. Zeptal. Kdybych mu to zaplatil, mohl být klid. Uklidněte se. Omlouvám se. Mohu. Děkuji. Pane svědku, podle toho, co jste nám doteď řekl, nebo respektive vykřičel, všichni všechno o všech ve vesnici u vás vědí. Víte o tom, že to též platí i o vás? Vím, že to platí i o mě, já nemám co skrývat. Žádné tajemství nemám. Určitě? Samozřejmě. No dobře, tak pojďme se pokusit si rozklíčovat minimálně dvě zajímavé věci, které souvisejí s tímto případem. Tak ta první je ta, že vy jste se k trénování dorostu vašeho fotbalového týmu dostal z Plzně. Je to pravda? Ano. Na tom. No nic. Do té doby jste působil ve Viktorii Plzeň jako útočník a byl jste velmi dobrý. Je to pravda? Byl jsem velmi dobrý. Opravdu? Jsem to dotáhnul až buvíkám. Jo, je to zřejmě. Okolnosti byly jiný. Ano, ano. Je to tedy zřejmě evidentně dávno, co jste byl dobrý fotbalový útočník, ale... Proto dělám trenéra. Každej stárne. Proto dělám trenéra a myslím si, že to trenéra dělám dobře. Dobře, no. Ale nech si ty propovídky, tak... Napíšte... Když dovolíte, tak jak jste byl dobrý fotbalista, nebo trenér, jak vy říkáte též, tak jste nebyl úplně dobrý ve svém chování. A v osobním životě udělal jste několik excesů, které vedly k tomu, že vás z toho týmu nakonec vyhodili. Tak já si myslím, že každý má nějaký tady cíl. To nemyslíte, když je člověk mladý. Blbne, samozřejmě, partičky, tohleto užívá si mládí. Ve stáří pak na to akorát vzpomíná. Tyhle cíle, myslím, že... říkáte. No tak není úplně standardní, abyste byť v mládí boural několikrát v opilosti a způsobil závažné dopravní nehody a závažná zranění, podle mého názoru. Ještě je o vás také známo, že jste byl velmi otevřený tomu přivydělat si nějaké peníze úplatky. Existuje na to několik důkazů, bylo to i v kauzách, v médiích a podobně. Co nám k tomu řeknete? Tak každý jeden mladý kluk, když ať je to fotbalista, hokejista nebo tohleto, chce peníze, aby prostě holky měl a všechno tohleto a bez peněz to vlastně nejde, že jo? Tak si myslím, že dnešní doba je prostě stavěná na to, že ty úplatky bere každý. Neříkejte mi, že vám to nikdo nikdy nabít. Tak budeme se držet toho, že se budu ptát já vás, ano? Dobře. Já nejsem předmětem této kauzy. Čili... A bylo by dobrý, kdybyste odpověděl. Co si to dovolujete, pane svědku? O tom budu rozhodovat já. A odpovídejte opravdu pouze na otázky pana právního zástupce. Dobře. To bych opravdu ocenil, děkuji. Nevím tedy, co vám pan navrhovatel za podporu ve svědectví slíbil, protože mám dojem, že vy oba dva považujete úplatky a takovéto machinace za naprosto standardní. Co pak potřebuje, že podávám úplatky, v který fantazii žijete? Je to kamarád. Na rozdíl od vašeho klienta, on tu naši obec udělal hodně. Sponzoroval náš klub, nebýt jeho, tak vůbec neexistujem. Já bych tu práci ani neměl. Tak kdyby si vydělával, můžeš taky dělat sponzora a pomáhat jiným. A ten jo, ale možná tak někde v nějakém pivovaru. Já když dovolíte, řeknu ještě ten druhý zajímavý bod, který se vás týká. Tady váš výborný kamarád Jenda, který váš dobrý přítel, jak vy říkáte. Je to tak? Je dobrý, já mám. Je to tak. Co vážím? Tak má zajímavou historii. Jeho žena také pochází původem z Plzně. Jmenoval se Aneta Klucká a dřív, než ho poznala, tak byla vaší přítelkyní. Dobře, ale to už je dávno, proč to jsem zpete? Naprvé, že nebyli manželé. A to jsme byli mladí. Proč jste mi nic neřekli? A čemu bychom ti tak říkali, jako nebyl důvod? Ty jsi ještě neznal a já jsem si ji chodil předtím před tebou. No, tak... Proč bych ti takový věci? To pak ty mi vyprávíš, nebo někdy jsi mi vyprávěl, jaký ty jsi měl, ty jsi poznal manželku, svoje ženský, neříkal. Zdánlivě to vypadá, že to není důležité nebo zajímavé, ale... Dobrá, pane právní zástupce, opravte se jména. Já se nemenuji Jenda. Tak tady kolega vás oslovil jménem Jenda. Já jsem neřekl Jenda. Možná je to vaše přezdívka. Ne, já nemám přezdívku.
Já jsem zaslechl Jenda, tak se omlouvám, jestli jsem špatně slyšel, mě vaše přezdívka nezajímá. Ale každopádně bych se ještě rád zeptal na jednu věc, nebo respektive bych upřesnil jednu věc. Vy jste přišel do Svojšína právě tady za slečnou nebo mladou paní Anetou, protože jste jí miloval, stále jí milujete, což dokazuje i váš veřejný facebookový profil, kde jsou fotografie, retrofotografie s popiskem, cituji, pravá láska je jen jedna. Co nám to řeknete? No, protože to je podstatné. To si děláš Uklidněte se. Jako ty si myslíš, že těžíš z toho, že nemám internet a máš fotku mojí manželky na to, na pejcu? Myslím tě, co je na to. Já jsem ji znal dřív, než ona poznala tebe, chápeš to? No. Jste mi to řekli. Tak ono by se dalo říct, že fotka je jenom fotka, že? Ale ono je to trošku jinak. Ono nám to z té historie trošku přetéká do současnosti. Vás můžete přestat. Buďte tak laskav a neupozorňujte mě, kdy mám přestat nebo začít, ano? Já jsem zvědavý, co z tohohle vyleze. Já mám pocit, že tady v té soudní síni už začínáte být trošku za hranou, pane svědku. Takže opakuj, fotka není jenom fotka a z historie se nám to přelévá do současnosti. A jak jste krásně popisoval, pane svědku, všichni vědí na vesnici o všech všechno. Stejně tak o vás. Například to, že se ženou tady pana navrhovatele scházíte na posedu za vesnicí, kde spolu, řekněme, no, nevedete příliš dlouhé diskuze, protože tam asi není příliš o čem diskutovat a děláte tam něco úplně jiného. Je to pravda? Parovat, skornu to! Postaňte se! Postaňte se okamžitě! Postaňte se! Tady jste v soudní síni, a ne v ringu. Když se člověk doví takovou věc? Uklidněte se. A vy taky. Pane navrhovateli, postavte se. Uděluji vám pořádkovou pokutu, vám oběma. Proč já? Tiše! Ve výši 20 tisíc korun za pohrdání soudem. Pokud se to bude ještě jednou opakovat, nechám vás vyvést a jednání odročím. Hajzli jeden! To, co jsi udělal? Jo, kdyby se s tím věnoval, tak by to nemusel dělat se mnou, ty! Budu rád, že po tobě nekončí auta. Kdyby se neděláme, veme se na ní čas. Takové pichý ven to nedělal. Uklidněte se okamžitě. Pusti to vyřídím. Uklidněte se oba dva. Odpovídejte pouze mně, anebo paní právní zástupkyni. Paní právní zástupkyně, máte ještě nějaké otázky? Vážený soude, já bych jenom ráda shrnula, že tento svědek vypovídal pro navrhovatele snad jen proto, že měl výčitky svědomí z toho, že spí s jeho ženou. Jeho výpověď je tedy tendenční. Děkuji, nemám další otázky. Dobře, posaďte se. Pane svědku, vy se také posaďte, váš výslech skončil. A uklidněte se. Soud pokračuje v jednání výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědkyni Jarmilu Drbohlavovou. Dobrý den. Dobrý den, pane předsedo. V jakém vztahu jste k účastníkům jednání, paní svědkyně? Tak já jsem hospodská ve Svojšině. A víte, co se u nás říká, když chceš něco vědět? Zeptej se hostický. Takže jsem tady. Ale to si dělám legraci. V jakém jsem vztahu? Tyhle dva kašpary, promiňte, tyhle dva pány, co jsem si udělala srandu, znám, protože jsou u nás pečení a vaření. Od rána do večera chlastají u nás. Tak kdybychom taky měli být, to je jediná hospoda na vesnici. Neděli. Takže je samozřejmě velmi dobře znám. Dobrá, pracujete tedy v hospodě, kde oba muži uzavřeli onu sásku. Ano. Ano. Byla jste tedy svědkem celé té události. Jak byste ji popsala soudu? Popsala bych ji velmi nerada, protože víte, hospodský by neměl ani vidět, ani slyšet. A mně se to vůbec nelíbilo, takže ani o tom moc nevím, abych pravdu řekla. Já jsem si hleděla své práce. Oni tam pořád něco mleli, jako vždycky, a hecovali se a nevím. Jedním uchem mi to šlo tam a druhým ven. No, hospodský keci prostě, no.
Paní svědkyně, řekla byste, že byl tedy pan odpůrce k podpisu oné sázky nucen? Ne, já jsem to nějak neřešila, já jsem si toho vůbec nechtěla všímat. Mě tyhle věci nesmí zajímat, co se tam děje, tam se pořád něco děje. Dobrá, ale váš podpis je na smlouvě, jako podpis svědkyně. Musela jste u toho tedy minimálně být. Samozřejmě, že jsem byla jsem v práci, no nakonec ten podpis tam je můj, ano, musím to připustit, ač nerada. Takže jste si nevšimla, že by někdo pana odpůrce k podpisu nutil? Nevšimla, protože jsem si toho nechtěla všímat. Dobře. Paní svědkyně, děkuji. Byla jste pozvána na žádost strany odpůrce. Pane právní zástupce, odpůrce můžete klást paní svědkyně otázky. Děkuji. Paní svědkyně, vy jste teď řekla, že jste nebyla u toho, když se oba muži domlouvali na té sázce. Pojďme si to ale říci na rovinu. Potřebujeme se dobrat pravdy, tak prosím, odpovídejte, jak to přesně bylo. Rád bych připomněl, že lokál, ve kterém pracujete nebo který vlastníte, známe. A dobře víme, že ten štamgastský stůl, u kterého inkriminovaná smlouva proběhla, je velice blízko výčepnímu pultu, kde vy pracujete. Čili vy jste si opravdu nevšimla toho, co se tam stalo? Tak já jsem pracovala, já jsem nalévala pivo, cinkali tam půl litry, oni řvali, byli prostě, to byl tam hluk a lomos. Já jsem dobře, toho ani moc neslyšela. Promiňte. Já bych vám rád připomněl, že je potřeba, abyste mluvila pravdu, jste pod přísahou. A dojímavé prezentace o tom, že ráda dodržete nějaké takzvané hospodské tajemství, to je sice pěkné, ale my potřebujeme vědět, co jste slyšela. To, že jste dělala, že to neslyšíte, je něco jiného. Čili řekněte nám, co jste prosím slyšela. Opravdu vás musím upozornit na to, že já, víte co, já když řeknu tohleto všechno, co já tam potom zkusím v té hospodě od lidí kolem, já nechci lhát. Prosím, neupozorníte mě na nic a odpovězte. Dobře. Je to důležité. Slyšela jsem to, viděla jsem to, podepsala jsem to. No, tak nám řekněte, co jste slyšela, co jste viděla. No slyšela jsem tady, jak navrhovatel chodí tady k panu Robertovi, mlátí do stolu a říká, hele, seš sráb. A už to leze, ven. Slyšíš pak to? Jsem nalívala vodku, potom zase seš sráb, do toho ti jeho kumpání. Do toho ti jeho kumpání a další vodky, no prostě ožrali ho. No, to no jo. A je to venku. Kreso. Ticho, buď. Postavte se oba dva, já vám uděluji opět pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Opravdu už toho začíná mít dost, posaďte se. Michale, já jsem pod přísahou a nemůžu tady lhát. A víš, že to ani neumím. A ani nechci. Když jsi pojedla auto, tak hoď rovnou ze skály, už ti nic opravo nebudu. Víš co, máš vědět, s kým máš držet. Ty mi s tím autem můžeš, víš co, že? Odpovídej. Víte, zavřou za chvíli. Paní kolegyně, nechcete upozornit svého svědka, svého mandanta, že budou-li takto pokračovat, tak Česká republika si dnes vydělá spoustu peněz na pokutách? Děkuji za upozornění, ráda to udělám. No. Paní svědkyně, důležitá otázka. Když můj mandant smlouvu podepisoval, vypadal, že ví, co dělá? No, to asi ne, protože pro mě Roberte byl počuraný. Když prosím tě mlčem, neběhej do detailů. Dvakrát se pozvracel. V klidu. No, byl našrot. Dobře, detaily opravdu není. Chtěl jste znát pravdu. Tak... Děkuji. Ale říkal jsem, že jsem byl našrot snad. Pořádku. Vážený soude, můj mandant byl do podpisu smlouvy donucen alkoholem a agresivními výpady ze strany navrhovatele. Konec konců sami jsme tu v soudní síni byli svědky toho, že k agresivitě nemá mandant mé kolegyně daleko. Nikdo ho nenutil, podepsal to dobrovolně. Věděl, co dělal. Velmi blízko. Jo, nemám další otázky, děkuji. Dobrá. Paní právní zástupkyně, navrhovatele, máte vy nějaké otázky na paní svědkyně? Ano. Prosím. Paní svědkyně, můžete nám prozradit, v jakém příbuzenském vztahu jste tady k panu odpůrci? Příbuzenském žádném, akorát jsem sestřenice jeho ženy. No, proto tak se věcí. I tak vás spojí rodinné vztahy, proto zde vypovídáte tak, jak vypovídáte? Podívejte, já... Vy tady do studií a co? Ne, podívejte takže se. Podstat je jasný, ne? Můžu, Roberte, k tomu něco říct? Víte, já se ho vůbec nemusím zastávat, přestože jeho žena je moje sestřenice. Já ho mám taky plný zuby, protože chlastá, dělá hovadiny a vůbec.
Ale Roberte, ty jsi se měl postavit a říct chlapům jako chlap, nechte mě na pokoji, vidíte, že sotva stojím na nohách, jo? A ty trenéry, ty jsi tomu taky mohl zabránit, protože ty jsi taky byl ještě jakž takž. Ostatní jste byli vožralí jak prasata, jako vždycky. To takže podepsal dobrovolně. Proto to podepsal. Jo. Nebyl schopný něco. Že jsem byl našrot. Takže mu tě nebudu říkat to, co říkám. A dneska bych tady nebyl. A dneska by se ze mě mrzlat. Uklidněte se, pane. Paní svědkyně, dle mého názoru jste se tady s panem odpůrcem domluvila, že budete vypovídat v jeho prostředí. Já bych to asi měl, kdybych tak, s ní domlouval, prosím tak vás. To teda ne, prosím vás, to teda ne, to není pravda. Já už jich mám opravdu všech dost, jo, a vůbec nemám důvod se jich zastávat. Já už počítám roky, až budu odtamtud moc vypadnout. Chovají se jak prasata ke mně, ošahávají mě. Já vypadám v 50 jak stařena, jsem o 10 let starší z toho všeho. Víte, co všechno po nich musím utírat na záchodě? Chcete to vědět? Jestli jeden z vás musí zaplatit 100 tisíc, to je mi naprosto jedno. Jste dospělí a víte, co děláte. To je všechno. Já vám děkuji, já nemám další otázky. Paní svědkyně, děkuji, váš výslech skončil, můžete se posadit. Dávám nyní prostor paní právní zástupkyně navrhovatele, aby přednesla závěrečný návrh. Děkuji. Vážený soude, i po všech zjištěních si trváme na tom, že smlouva mezi oběma muži byla uzavřená řádně za přítomnosti svědků. Oba muži se spolu vsadili a chtěli se vsadit zcela svobodně. Na návrhu proto trváme. Dobrá. Pane právní zástupce odpůrce, předneste váš závěrečný Děkuji. Návrh. Vážený soude, v průběhu jednání se nám podařilo jednoznačně prokázat, že můj mandant byl do podpisu smlouvy donucen, a to jak alkoholem, tak agresivním naléháním ze strany navrhovatele. Z našeho pohledu je tedy tato smlouva neplatná a proto žádáme zamítnutí návrhu v plném rozsahu. Děkuji. Pane navrhovateli, postavte se. Vy na svém návrhu i nadále trváte? Trvám, je mi to vlastně jedno. Pro mě tohle není chlap. Sice mám teďka jiný starosti s tou mojí, ale to si vyřídím doma. Zkus se ještě dotknout! Posaďte se. Klidně. A uvidíš. Tak, pane odpůrce, postavte se. Vy s návrhem nadále nesouhlasíte? Samozřejmě, že nesouhlasím. Bylo tady dost jasně prokázáno, jak to vlastně bylo. Dobře tedy, děkuji. Posaďte se. Dobře tedy, soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. Vyslechněte rozsudek soudu jménem České republiky. Ve věci navrhovatele Michala Hnáta proti Robertu Krausovi soud rozhodl následovně. Soud návrh zamítá. Dobře ti tak. Vyslechněte si krátké odůvodnění soudu. Soud shledal, že odpůrce byl k podpisu smlouvy donucen a není tedy povinen zaplatit 100 000 korun. Soud smlouvu zneplatnil. Soud skončil, můžete odejít. Mně je jedno, že ten Šmejd to nezaplatí. Teď za to zaplatí ta moje a ten trenér. Oba dva je nacpu do kufru a pošlo je rychle do Plzně. Ať se tam třeba utopí v pivu, nebo co jim to tam vůbec stačí. Cítím se jak úplnej kreten, fakt, ale 100 litrů. Kde já bych to pro Boha vzal? Nakonec to dopadlo tak, jak to dopadlo. Asi bych měl možná míň chlastat, nebo spíš se nesázet, no. Snad to vydržím. Jak už to na vesnici chodí, každý se díval z oken a byl svědkem toho, jak Michal Hnát vyhodil svou ženu z domu. Bylo to pozdvižení, které hraničilo s domácím násilím, a tak se do sporu přidalo hned několik mužů z vesnice, aby se ženy zastaly. Hnát se nakonec rozčílil a sám se z vesnice odstěhoval. Svůj autoservis teď vede v Tachově. Robert Kraus slíbil své manželce, že přestane pít, ale nedaří se mu to tak, jak se zařekl. Nicméně nový hospodský s ním nemá slitování a po druhém pivu už mu prostě nenalije. A fotbalový tým? Ten už se zase v soutěži propadl na své původní místo. Zřejmě mu výrazně chybí peníze od Michala Hnáta.